Dámy a pánové, za 10 tisíc lajků, za 10 tisíc, když dáte 10 tisíc, tak tady s tím člověkem, když jsem měl vypíchnu loko, bude Royal, budu v rotiní hrát Royal. Takže pokud dáte 10 tisíc, dělám si srandu, pokud budete chtít, tak třeba bychom to mohli natočit. Dejte vědět váš názor do komentářů a užijte si video. Čus. Hej. Čau lidi, vítejte v dalšího videa, dneska si po 100 letech zahrajeme Minecraft a jako vždycky nebudu tady sám, budu tady s mojí ségrou, ale já s Lalanou. Ahoj. A dneska budeme hrát mapu, která se jmenuje Witch's Escape, nebo prostě něco jako Uteč čarodějnici. Byla to mapa vytvořená pro jednoho mnohem slavnějšího youtubera než jsem já, jmenuje se Krainer. Dříve jsem ho sledoval, takže ho znám a pokud byste chtěli vidět, jak to hraje on, tak dám link videa do popisku, dám taky link na tu mapu ke stažení, abyste si to mohli i vy zahrát. Taky do popisku, ale my se už na tu mapu vrhneme. Je to teda escape, což znamená, že musíme někam utíct. Utíct přesně před tou čarodějnicí. Takže Lalano, spust to a jdem na to. Okej. Aby jsme přiznali pravdu, tady tu mapu už jsme jednou hráli, ale je to asi 2 měsíce, takže si ji přesně nepamatujem. Takže možná budem na vás trošku rychlý. Protože si na něco vzpomenem, jak chce udělat. A Lana tady už zjevně si něco vzpomněla a něco tady vymýšlí s blokama. Ou, co se stalo? Lalano, co jsi to provedla? Vysvětli to, Lalano, co jsi udělala? Schodila jsem do lávy a v tom případě se otevřela místnost, kde mám button, který mi otevře cestu nahoru. Dobře, Lalana si to pamatuje zjevně víc než já. Takže teďka jsme vyleštili první hádanku a vyletěli jsme na nějaký zvláštní ostrov, dobře? Hej, tady za tu krabice a stoupni na ten pressure plate. Ale no, neříkej mi, že si pamatuješ úplně všechno. Tenhle první level, jo. Ah, pane bože, dobře, stoupneme na pressure plate a něco se stane, zjevně. Objevila se nějaká cesta, to tady píše vpravo. OK. Ale no, co tam děláš? Já to sám nevím. Musíš, mě to nejde skočit. Lalana tam ze mě něco skáče. Takže počkáme, až doskáče a potom budeme skákat my. No, skákej. Dobrý, můžu odejít? Jo. Tak jo. Dobře. Zorientujeme se tady. Máme si dávat bacha na vičky. Dobře. Žádnou tady zatím nevidím. A musíme se zjevně dostat tamhle až k tomu domu. Dobře. A do té vody samozřejmě nemůžeme, že jo? Jo, jsem si přesně myslel. Takže skočíme sem, skočíme tam, skočíme na ten blok, který Lana otevřela. Teďka podržíme zase Lalaně tady, pressure plate, aby to mohla přeskákat k tomu domu. Dobrý. Tady je cesta. Super. Tak jo. Čekaj na mě, please. Tak jo. Jsme u toho domu. No a teď na pressure plate, díky. Jaký pressure plate? Tady na ten. Dobře. Sakra. Tak jo, skok, hop, parkour, otevřela se nám tady cesta. Lalano, ty to dneska nějak hackuješ. Oh, ten resource pack je zajímavý, máme tady hezkou svíčku. A my jdeme dál. Ty šuplíky jdou otevřít, tam je maso. A já to mám pumpkin guy, našel jsem pumpkin guy, není co tady. A co se stalo? Hele, to je můj koláč. Ne tvůj, říká asi čarodějnice. Dobře, kde to jsme? Tady je Česka. Co se tu děje? Kde jsme se, kam jsme si to portli? Tady si to pamatuju. To musíš najít různé ty music disky a potom je dát určitě pořadí sem do těch beden. Dobře, musíme najít music disky. Takže, dobře. Já mám jeden. 4, 1, 5, nějaký čísla, to pak asi musíme vyřešit nějakou hadanku s číslema. Je tam něco na té hoře, říká to, ta cedule. Takže musíme se nějak dostat na tu horu, ale otázka jak. Já si na nic nespomínám, ale na zevně jo. Dobře, dáme si zatím hrát disk.
4-1-5. Tak, nic no. Neslyším. Proč 4-1-5? Tady to píše. Ten kód, ne? 4-1-5. Já smatuju, že jsme se nějak tady dostali nad nahoru, ale nevím už jak. Tady je nějaký button, načkám button. Button! Aha. Button! Ne, musíme asi hledat buttony. Kam zmizel? Musí tady být ještě znova. Nebo se objevila už nějaká cesta? Třikrát jsme to zmáčkli, no já vím. No objevila se nějaká skrytá cesta, třeba žebřík nebo něco takovýho. Tady musí být ještě jednou ten button někde. Takhle, já jsem zmáčkla jeden a ty jsi zmáčkla dva, ne? Já vím, tak tři dohromady, já to chápu. Jo, musí tady mi dát 4-1-5, že jo, ale máme zatím jenom dva music disky, ne? 4-1-5 a ty máš dvojku. Já to mám 4-1-5, takže tady má být jedna. Takhle to je dobře. Potřebujeme 4 a 5. Někde najít music disk, kde je 5 a 4. Já mám trojku a dvojku. Sakra, jak musíme se odsud nějak dostat. Ono, vymysli to, ty jsi chytrá. Jo, tady se nám otevřela cesta, jasně. Drž shift, je tu magma. A v pohodě. Super, wow. Je to jsme. Na mě se nedělá na easy zjevně, že to je v pohodě. Nemusíš držet shift, ano. Hele, mě co tam je? Music disk, víš, který to je? To ne, musíme zjistit asi. Musíme zjistit, je tady ještě něco? Tady někdy by měl být ten flowerpot. Flowerpot, to znamená ne, jako nějaký ten květináč? Jo. Dobře, jdeme zpátky, ale ona má nějaký disk. Uvidíme, co to bude za číslo, až to strčí do toho. Tam to mám dát. Tudy, pojď za mnou. Pane bože. Dobrý, tady asi nic není jinýho. Tak teď si musíme zase to nějak zpátky. Hardcore parkour. Pojď, dej ten disk sem, ať víme, co to je za číslo. Konečně jsem dohořela. Dobře, co to je za číslo? 5. 4-1-5, jo, dobrý. Takhle to je dobře. 4. 4 potřebujeme, ještě neotevřela se nějaká další cesta tady u toho skla. Nebo něco takovýho. Co si má trebdura, pane? Ne. Tak jo, možná, že já si pustím to Krainerovo video. Valno, co čestka? Tady jsem našla jeden button, víš? Jo, teď se nám něco stalo. Nespustil se ten žebřík třeba, jo? Spawnily se tady bloky, dobrý. Teďka musíš najít čestku s kytkou. Čestku s kytkou, tak jo, hledáme čestku s kytkou. To by to asi nepůjde, co? Nebo jo? Tak ne. Dobře, jdeme zpátky. Tak, hezky, dobře. Hop. Co tam je nahoře, Lalono? Počkej. Lezu, pojď. Já jdu za tebou. Tady něco musí být, je nějaká napověda. Tady. Jo, tamhle si, jak to, že se tam otevřela díra najednou? No to už tam bylo. Mhm. Aha, jsem si vůbec nevšiml. Tady nevšim. Je ta kytka. Jdu tady do toho oranžovýho. Tady je ten květináč. Já jsem našel kytku, jo, dobrý. Jo, pojď do toho fialovýho. Dobře, jdem k tobě. Tady je ten květináč. Halo, jak jsi tam dostala? Tou dírou červenou. Tady, ne. Ještě dál, tady. Super, tak jo. Kde máš ten květináč? Ukaž ho. Tak jo, jasně, máme tady tu kytku, to je to, co máme. Stalo se teďka něco? Já tam nevidím. Hej, vidím, takže to je dobrý. Tak jdeme zpátky, uvidíme, jestli se něco stalo. To třeba se otevřely dveře někam do další místnosti. Uvidíme. Bacha. V čestce nic není. Já vím, kudy máme jít, pojď nahoru. Jak to víš? To pamatuju a vidím. Je tvůj oblíbený parkour. Parkour ne, prosím, jen to ne. To ne, dva skoky to jsou, jo. Jo, musíme po těch vykřičníkách, co? A sakra. Tak to bude na dlouho, dámy a pánové. Tak jo, už za chvíli tam budu u tebe. Druhý pokus. Šel jsem dobře, že jo? Jo, tady máme na to. Měli a potom jsem. Tak jo, jak se to mohlo otevřít, tady píše. A jsme někde jinde, dobře. A co to je? Skeleton ukazuje tudy. Dobře.
to máš na skladu. Oh. Byl jsi transformován na silverfishku. Takže musíme jít asi sem, ok. Creeper transformation enabled. Můžete se transformovat na creepera. Dobře. Vždycky, když na to klikneme, tak se asi transformujeme na něco dalšího. OK. Tím, že zmáčneš shift, tak vybuchuješ. Proč bychom měli vybuchovat? Tady to, musíme si zničit ten stone, co já vím. Znič stone. No dobrý, hele, button. Teďka potřebujeme být jako bed. Netopír, jak sakra. Chci mít netopír. Dobrý jsem netopír. Já můžeš lítat. Můžu lítat? Já nemůžu lítat pořád. Shiftem můžeš lítat. Ah, jasně, už to vidím. Ale kam máme doletět? Je tady něco? Tak asi tady vpravo, nevím. Tady nahoře je něco. A jasně, už to vidím. Tak. To byla asi nějaká páčka nebo button. Ne, tady je taky pressure plate. Dobře. Tady jsme měli. A otevřel se nám nějaký dveře zjevně, prej. Tady, hele. Teleport. A už jsme nejsme beti. Tady se musí hledat ty baty, to si pamatuju. Co se tady musí hledat, Lalano? V tom sendu se musí hledat bapny, ostatní je třeba parkour. Dobře. Musíme tady najít jasně ty tři oči, nějaký ty Ender Eye určitě, že jo? Já vím, že jedno je v té vodě. Dobře, jdem to tady proskoumat a uvidíme, co tady vyskoumáme. Hledej v sendu ty bapny. Tady píšou 5 biomů, 5 ingrediencí. Hoďte je do tohohle cauldronu, jasně. Tady píšou to samý, znova. Že tady asi nic nebude. Konce ne. Já jdu do toho sněžného biomu. Co pro mě máš? Na. Co na? Tady je. Já nejsem u tebe teďka. Ach jo, jsem byla u tebe. Sakra, tady něco musí bejt, ne? V tom sněžném biomu musíme taky něco najít. Já prohledávám sněžný biom teďka. Já už mám jednu ingredienci. Druhou dostanu za... Dobrý, já jsem našel led ve sněžném biomu. Takže ty jsi v písečnému si byla, jo? Tak já jdu tady do toho zeleného. Tam už jsem byla. A kde jsi ještě nebyla? V tom... Nedru? Edu a Nedru. Dobře, tak já tady vyskáču parkour. Teď jdi čestce. Já se aspoň pokusím. Což bude možná trošku challenge pro mě. Pojď. Jak jsi to vyskákal? Dobrý. Mám dvě ingredience, takže co nás zbývá ještě, Lalano? Potřebujeme 5, kolik máš ty? Dvě, tři. Tak je zatím naházíme do toho. Hop, hop. Tady si to spolkne koláč. Můžeš najít... Ne, mě to snědlo i koláč. To nevím, co to mělo. Hmm. Protože tady by si to měla doplnit, co si pamatuju. A co, jak se tady spavnul to oko? Jo. Takže na ně ten ustoupneš, aha, tak to je jednoduchý. Čest, dobrý, mám ingredienci, oko. Poslední, co potřebujem. Tak jenom to tam hodit. Já tam hodil. Stalo se teďka něco? Nebo stalo se, aniž byste se toho všimli. Já si myslím, že konec má být tady. Ale musí nám obět nějaká cesta, ne? Nebo něco takovýho. O, nějaký potion. Co to je? Wither's Potion. Dobře, tak já si ho vezmu. Teď je button. Oh, jsem teďka... Jasně, teďka můžu skočit sem. Skoč tam. kdyby mi to šlo. Dobrý. Escape successful. To znamená, že jsme vyhráli, dohráli mapu. Super! Yes, Lalano. Tak to byla docela jednoduchá mapa. Nebo zase tak jednoduchá nebyla, bez Lalanech bych byl asi ztracený. Jo, takže díky Lalano za pomoc při hraní té mapy. Ostatně bylo to pro dva, že jo? Takže tak. Jo, takže já doufám, že se vám tady ta krátká mapa líbila. Pokud ano, hoďte do like, můžete dát taky odběr. A Lalano, pojď se rozloučit nakonec. Dělej. Pojď se rozloučit. Ne. Lalano se nechci rozloučit, takže máte smůlu, takže asi se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, čus.